Dobrý den, vážení diváci. Jsem ráda, že jste se dostavili tak v hojném počtu. Na dnešní konferenci se budeme zabývat tématem objevitelským. Ráda bych zde přivítala 5 expertů, kteří na toto téma budou dnes hovořit a poví nám něco o záměru své cesty. Jako první bych vyzvala, aby nám něco pověděla slečnu Ziju Frankovou. Děkuji. Dobrý den, jmenuji se Zija Franková. Obory, o které se zajímám, jsou hydrologie, zoologie a mořeplavectví. Také se hodně věnuji kreslení a tak doufám, že naši cestu a objevy budu moci zaznamenat svými kresbami a ukázat je tak civilizaci. Jmenuji se Willy Thompson. Jsem specialista v oboru paleontologie, geologie, historie a zeměpisu. Nechci se chlubit, ale mluvím obstojně několika jazyky, jako je němčina, francouzština, španělština, arabština, ruština a italština. Můj cíl je najít co možná nejvíce fosilí a skamenili, které bych rád věnoval Národnímu muzeu, aby je viděla široká veřejnost. Já jsem Jenna Rodrigo a toto je moje dvojče Jay. Já vynikám v oboru oceanografie a kapitánství a jsem hodně cestovala. Já a moje sestra doufáme, že bychom mohli zpamovat oceánské proudy a mohli bychom konečně zodpovědět otázku, proč existují přílivy a odlivy moří. Já jsem tedy Jane Rodrigo. Se sestrou máme společný obor oceanografie. Dále se zabývám zoologií a badatelstvím. Doufám, že kromě otázek na oceanografii také objevíme nová, dosud neobjevená zvířata. A tím rozšíříme rejstřík nových druhů zvířat. Tak já se tady jmenuji Logan Brain. Myslím si, že mám ze všech nejvíce zkušeností, hlavně z původních hlavně z výzkumu na Nové Guiné. Dále jsem vášnivý lovec dravé zvěře a své objevy bych chtěl publikovat v nejprestižnějších vědeckých časopisech a mluvím více jazyky, jak volit musím. Děkujeme našim dobrodruhům a doufáme, že se vám na cestě za dobrodružstvím bude dobře dařit. Zabila jenom se nám. Těšíte
vydejte se na cestu, já jsem zvědavá, co nového objevíme. Musíme být hlavně ale moc opatrní, aby se nám nic nestalo. Když budeme vzájemně na sebe dávat pozor, tak se nám určitě nic nestane. Příručka mladých svišťů říká, že nebezpečnějším při prozkoumávání neznámého prostředí je se držet ve skupině a vydávat zvuky. Větší hlouposti v životě neslyšel. To tě nenapadlo, že tak na samotný vůči míru. Pozoriš, důležité je, aby něco neobjeveného a dostat za to spoustu peněz. Takže tady jsou smlouvy. Co je to za smlouvy? Smlouva o tom, že dokud objeví něco neobjeveného, dostává za to celou částku peněz a tam něco spolu objevíme neobjeveného. To se mi zdá poněkud nefér. Neměli bychom se rozdělit stejným dílem, aby to bylo spravedlivé. Ano, velká pravdu. My nic takového podepisovat nebudeme. Vy jste ale píp! Nyní projíždíme Čínou, která je po Rusku a Kanadě třetím největším státem světa. Už pátý den neustále prší, ale nám to nevadí. Dnes jsme hráli se sestrou karty a během hry jsem zahlídla z vlaku pandu. Pandu jsem si vždycky přála vidět. Přemýšlím, že na zpáteční cestě bych ji mohla odvést do zoologické zahrady k nám do Evropy. Naše skupina je trochu mrzutá. Vypadá to, že s Logdem se nikdo nechce bavit. Dubna 1912, 12.00. Dnes projíždíme Indii, nejlidnatější zemí světa. Zdá se mi, že Indie je kolébkou několika světových náboženství, jako je hinduismus, buddhismus, džinismus, sikhismus. Snažil jsem se zde domluvit několika jazyků, ale bez výsledku. Dnes se mi stala zvláštní událost. Z okna vlaku jsem viděl něco sytě žlutého. Nechal jsem zastavit vlak, abych si to prohlédl. Zautočilo to na mě. Byl to lev. Naskočil jsem zpět do vlaku a zabouchl dveře. Vlak se rozjel a já byl rád, že už opět jedeme. Logan se dnes odstěhoval ze společného kupé. února 1912, 15.00. Jedeme přes Bangkok, který je hlavním městem Thajska. Podnebí je tu tropické, s vysokými teplotami. Je nám hrozné horko a otravuje nám hmyz. Naštěstí máme
sítě a já si sebou neustále nosím vodu, aby ostatní nebyli dehydratováni. Při ruce také neustále nosím svou lékárničku, abych mohla ostatní ošetřovat, když jim není dobře. Dnes jsem ošetřovala Jane, který nebylo moc dobře. A z okna jsem viděla tapíra čabrakového. Takovou vzácnost jsem v Thajsku nečekala. Jane a Jenna se dnes pohádali. Tak je tu, tak je ve skupině takové ponuré, plná atmosféra. Dvacátého pátého února 1912, 20:00. Projíždíme ostrovním státem Japonskem. Japonci jsou nesmírně zdvořilí, pohostinní a ochotní vždy pomoci. Co se mi teda vůbec nezamlouvá? Přijde mi to vlezlé a dutěrné. Stejně tak jako moji spolucestující. Odmítají se se mnou bavit, tak ať já je vůbec nepotřebuji. Hlavně, abych ty peníze dostal jen já. Ale přece jen mě něco dneska překvapilo. Udělali jsme malou zastávku v Tokiu a já jsem na to uviděl velekrba. Když měl rozpřáhlé nohy, měřil 3,7 metru. Přemýšlím, že až pojedeme zpět, vezmu jeho kostru do Evropy a dobře jí zpeněžím. Máme dostatek vody? Ano, máme. Koukej dobře, pořádně řídit tu vzduchu, ať nemám, nenabouráme. Neboj se, Lodere, ale jestli chceš, můžeš mě klidně vystřít. Ani se mi nechce. Podle mapy by se za malou chvíli měl objevit ostrov Kokos. Tam ho je. A tam ho je další. Máš ho zaznamenaný na mapě, jak se jmenuje? Nemám. Takže neznámý ostrov, tam musím jít. Nechci toho, nebo se nikomu něco stane. Tak, Logan nám právě urval hadici k pouštění plynu do vzduchu. Ty mě naděláš. Já mám strach. Bojím se. Já se těším. A samozřejmě ostatní nic neřeknu. No co, objevil jsem neobjevená zvířata já sám. A teď všechna sláva a peníze budou moje. Kde by mohl být? Snad se mu nic nestalo. Morous jeden. Pomoc! Co tam děláš, kámo? Já jsem si jenom vylíz pro kokos. A teď asi spadneš na kokos. Aha, ty jsi vtipnej. Bož vtipnej, vole. Vej! Asi budeš muset skočit, taky to tak vidím. Jste asi upadl, ne? Neměj strach a skoč. To snad ne, kde mám lékárničku? Tak se ukaž a skoč. Neboj se, Lohne, jsi jeden z nás, my ti věříme.
trak a skoč. Jsi v pořádku? Asi jo. Vy jste se o mě báli? No jasně, že jsme se o tebe báli. Vždyť jsi jeden z nás dobrodruhů. A domů se snad chceme vrátit všichni, ne? Asi jo. Nevím jak vám, a mě už se docela stýská po domově. Měli bychom začít přemýšlet, jak se dostaneme z ostrova. Moře je klidné, můžeme vyrazit. Neobjevená zvířata máme? Máme! Opatrně, ano. A Veli, já bych vyhodit pár kamenů, jinak pojdeme ke dnu. To nejsou kameny, ale paleontologické a geologické nálezy. Tak je vyhoď. Jelikož já mám kapitánské zkoušky, budu kapitánem tohohle plavidla. Vítám vás na dnešní konferenci, kde se budeme zabývat vědeckými pracemi dobrodruhů Zii Frankové, Velio Thompsona, Jenny Rodrigo, Jem Rodrigo a Logena Brainu. Dobrodruzi nám budou povídat o svých vědeckých objevech a zážitcích. Dobrý den, jsem Zia Franková. Při cestě jsem zažila mnoha dobrodružství. Ale nejdůležitější bylo přátelství, které panovalo ve skupině dobrodruhů. Zvíře, který před vámi nyní stojí, má léčivé slzy, žere hmyz a rostliny. Vili Thompson jménome. Co jsme prožili na ostrově, to vám nebudu vyprávět. To by bylo na dlouhé povídání. Samozřejmě jsem objevil paleontologické a geologické nálezy. Zatím nám není jasné, jaký by to mohl být dinosaur. Ale výzkumy pokračují a doufáme, že brzo je zjistíme, o jaký druh se jedná. Moje zvíře! Až 2000 km za hodinu, což je proti tomuhle velmi mnoho. Někdy plive, ale zatím jsem neskoumal, jestli je to jedovaté. Svým ocasem dokáže dát ránu o milionu voltů a patří mezi nejnebezpečnější zvířata. Zkus má větší než známý Tyrannosaurus Rex. Já jsem Jenna Rodrigo a to, mám moc ráda cestování, ale ještě raději ho mám s přáteli. A taky jsme našli neobjevená zvířata. Tohleto zvíře skočí neuvěřitelných 30,5 metrů daleko. A taky umí, a taky má dobrý sluch. Slyší až 1200 metrů daleko. A taky jeho peří na zádech, který si můžete všimnout,
ji ujistuje, aby byl zdravá a silná. Já jsem Jane Rodrigo. Během cesty jsem zažila spoustu dobrodružství. Nejvíce se cením ale toho, že jeden z nás dobrodruhů se stal během cesty skvělým kamarádem. Moje zvíře se jmenuje Žabko Vědomostka. Skáče, plivá vědomosti a je mazlivá. Moje zvíře má na hlavě peří, který je vidět jenom. Ale to není moc důležité. Důležité je, že jsem na ostrově zjistil, že peníze pro mě nejsou všechno a že přátelství je pro mě mnohem, mnohem důležitější.